Poslední týden nás pronásleduje smůla. Lékárník uklouzl a hnul si s plotínkou. Náčelníkovi se spustila rýma a mně se ozval žlučník. Frištenský ztratil oboje. V počátku se nám dařilo zahánět trampotimou písní do nepohody, ale teď jakoby už ztrácela na účinnosti. Kdykoliv si cestou začnu notovat, některý z kamarádů mi nastaví nohu. Málem bych zapomněl na další nepříjemnou okolnost, která nám také strpčuje cestu. Nemáme již vůbec nic k jídlu. Na 87. stupni severní šířky, 54. minutě teda, svolal náčelník důležitou poradu. Pojď, Václave. Je porada, sedni. Pánové, přemýšlel jsem o tom celou noc a nevidím jiné východisko. Navrhu, hrozí nás smrt hlady. Navrhuju sníst psy. Psy? Karle, přece žádný psy. Aha, jaký psy? Je smutné, když člověk musí vztáhnout ruku na svého věrného kamaráda, ale situace je tak zapeklitá, že nebude jiné východisko. A navrhoval bych nesníst je všechny najednou, ale všechny po částech, aby zbytek spřežení byl schopen tahu. Co to tady blábolíte? Kde vidíte jaký psy? S tím nesouhlasím. Když utratit, tak najednou, dřív zubnou. Už je to tady. Zešíleli. Pánové, vy jste chtěli původně vzít psy, ale já jsem vám to rozmluvil. Říkal jsem, vemte radši silnýho chlapa, to jsem já. Za ně utáhne a zastane jinou práci. Může třeba štípat dříví. Vzpomeňte si, jak krásně jsem rozštípal vaše lyže. Ale teď už jsem dobrý jenom k tomu tahu. No ale táhnu pořád dobře. Pořád jsem ještě silnej. No právě, abych to neodkládal. Jo, kdyby jsme měli psy, to bych rozuměl, že by se dali sníst. Já už psa jet. A to není špatný maso. Ale když máte místo psů mě, náčelníku, co jste navrhoval? Sníst psy, I když je nemáme? i když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady, tomu rozumíte? Jo. Já teda ne. Ale... Mole... Ono je to možná lepší, Varlek. Lékárník ti dá prášek, nauklidněl, ty usneš a... Počkej, o tom se teď nebudeme bavit, jo. Já spím dobře, ale mě něco napadlo. Je to taková hloupost, jo. Když my jako žádný psy nemáme, mě tak napadlo, neurazíte se, když to řeknu? Jen se vypovídej frištenský. No když jsem tady místo psů já, ono to vypadá, a nezlobte se na mě, když to řeknu, jo. Ale jako byste chtěli sníst mě? No, Nezlobíte se na mě, za to, co jsem to řekl? Kdo pak by se na tebe zlobil v tenhle chvíli? Náčelníku, já myslím, že by bylo vhodné v tuto chvíli zhodnotit, poděkovat a tak, rozumíš. jo. Milí kamaráde, drahý bratře, jménem celé české polární výpravy k severnímu ledovému pólu bych jsem ti chtěl poděkovat za tvoji osobní statečnost, za tvou obětavost a za vytrvalost, s jakou si to dotáhl až sem. Byl jsi nám dobrým kamarádem. Všichni, kdo jsme tě znali, já nemůžu jen to někdo za mě. Tak já bych se... Počkej. Já bych snad jenom už dodal, byl si nám nejen dobrým kamarádem, ale taky manželem, otcem, strýcem a tchánem. A zůstaneš dlouho v nás. Teda alespoň nějaký čas. Počkejte, kamarádi, teď na tom pólu ještě nejsme. Zatím jsem byl dobrý, ale ještě bych se mohl zkazit. Prosím tě, frištenský. Toho se neboj. Tady na točném severu se nic neskazí. Stejně, jaký jsme to my Češi. Doma to se pereme, hádáme, zkrátka nežereme se.
A tady jsem samou láskou snědl. Prosím tě, Vrištenský, kde máš tu sekeru, ty jsi s ní říkal naposledy. Buď mi, chlapče. Tak na tohle já se nemůžu dívat. Já taky ne. Barle, ty tady musíš zůstat. Já jsem tě viděl štípat dřív jenom jednou, tak dobře, já je teda doštípu, když chcete, někde stranou, ale pamatujte si, byly to dobrý sáně. Ještě budete litovat, až to půjde z kopce. Ještě, že je to taková čistá duše, že? Je to dobrák. Od kosti. Ale všimli jste si, on je pořád proti nám ještě frajer. Možná bude i libovej. Jo, tuhle jsem ho pozoroval, jak táhl saně. A od vám je takový dobře rostlý. Třeba ty jeho hýždě. Já mám tu kamarád, posledně, když jsem ho vypřehal ze saní. Já jsem si ho poplácal. A to já už dělám měsíc. Přátelé, jak tady mluvil o tom čistý, neměli bychom zapomínat na ideály humorismu. To je Já když pravda. jsem držel v ruce tu sekeru, tak jsem se vám až zastyděl. To je taky pravda. Pojďme ho nechat zbrznout. A to je taky pravda. Jinak by to dlouho netrvalo, náčelníku. Co se koukáš na mě, náčelník je tam? Tak a je Promiň, posádání. náčelníku, já už hlady šilhám. Ale zahřál se! Ty Marle, ty ses tak zahřál. Rozvaž si šálu. To bych mohl. Čepici si taky sundej! Rukavice, to ti udělá moc dobře. No nevím, no ale abych to zase nepřehnal, on takovej nic není. No i druhou, i druhou. Ty Marle. A rozepni si jarník. To ti udělá dobře. Jarník, může naš potom. Taky rozum vzít si jarník na severní pol. Jarník. No je, hlavně... No, rozepni si ho pořádně. Ty Marle. Když se tak dívám na ty tvoje boty. Nemáš ty v nich dírku? Ukaž, sundej, já se ti na to podívám. To jsem cvičil tak dlouho. No jo, tady je dírka. Jo, je tam. Lepší než děravé boty. To je, radši buď bos. Ono to, máš asi pravdu, ono to až skoro pálí. Ty Marle, nepůjčil bys mi na chvilku kaloty? Ale opravdu náčelníku jenom na chvilku, ono je tady frišno. Já už mám totiž spodky nějaký řidký. A ten jarník si konečně rozepni. Jo, je mi fakt zima, ale ještě, že mě hřeje to peří. Slyšíte? Už blouzní. Má husí kůži a myslí si, že mu na těle vyrůstají brka. Možná, že mu ten pocit průběžně pomůže. Až se vrátíme domů, napíši do učitelských novin, to je zajímavé. Ty Marle, vnímáš mě ještě? Jo, já slyším všechno. A to peří, jak jsi říkal, to cítíš opravdu po celém těle? Nebo dokonce i na nohách? Ne, jenom tady na boku takhle. Co to máš? Máš husu? Kousera. Tady stáneme malém ruku na nejlepšího kamaráda a ty máš krysu, huso! Husu, kryso! Styď se, Frištenský! Za co se mám stydět? Týden vám to tady melduju. V pondělí tady učitelský povídá, že mu kručí břiše. Já mám housera a ty, náčelníku, si povídal, zatni zuby a táhni. V úterý zase tady lékárník povídal, že by jet hřebíky. No a já zase, že mám toho housera. Zase jste mě odbyli. Pak už jste si všichni stěžovali na hlad a já zase, že mám housera.
A náčelník povídá, buď ještě slovo, pačkoro a zapíšu do deníku. Oblíkni se, Ňupe, a rozdělej volej. No, pačkoro, mám vlka, nestěžuju si.